Pěkný den, milí diváci. Magazín Veselý nad Moravou právě začíná. Vítejte při jeho sledování. Město má za sebou další úspěšnou elektronickou dražbu. Po aukci na dodávku elektřiny se tentokrát dražila nabídka na dodávku plynu. S nápadem jít cestou elektronických draže přišel předseda dozorčí rady společnosti Vesbit a místostarosta Petr Kolář. Tento tah je pro město velmi přínosným. Elektronické aukce se ukázaly jako nejefektivnější způsob zadávání zakázek. V těch minulých měsících jsme provedli elektronickou aukci na dodávku elektrické energie. Tehdy se podařilo právě prostřednictvím elektronické aukce ušetřit více než 800 tisíc korun. A v tomto případě, tedy v rámci elektronické aukce na dodávky plynu v celkovém objemu přibližně 20 milionů korun, tak ta úspora ve srovnání s rokem 2010 činí 2,3 milionu korun. Průběh samotné aukce byl tentokrát opravdu dramatický. V okamžiku, kdy to totiž vypadalo, že naskočila poslední nabídka, vstoupila do aukce čtvrtá společnost, která až do té doby nebyla vůbec přihlášena. Nabídla nejnižší částku a zvítězila. Cenou 647 korun za megawatt hodinu a je to pro všechny kategorie odběru stejná cena, což v minulosti nebylo, čili pro malý odběr, střední odběr i velký odběr. Finanční prostředky, které tímto způsobem město ušetří, budou vloženy zpět do tepelného hospodářství, čili především na opravu a investice na rozvod tepla. Část bude v rezervním fondu na případné havárie. Úspora by se měla také promítnout částečně do cen energie. Budou zdroje, kde bude cena vyšší jenom o 4%, o které se zvedá DPH, výjimečně vyšší cena. U některých zdrojů zůstaneme na stejné cenové úrovni a dokonce u některých zdrojů možná bude cena nižší, ale to samozřejmě záleží na určitých položkách, které není dopředu možné předvídat. To je třeba zmíněné havarijní opravy, počasí, čili jaké budou otopné dny, přesněji řečeno denostupně, to znamená v těch otopných dnech, jaké jsou teploty. To, kolik město skutečně ušetří, se ukáže až na konci roku 2012. Bude záležet na mnoha faktorech. Tím je například doba otupné sezóny či případné neočekávané havárie. Úspora je nyní vyčíslena a porovnána s loňským rokem. Veselští policisté vyšetřují případ zřejmě úmyslně zapáleného vozidla. Policie nyní hledá případné svědky této události. Veselští policisté vyšetřují událost, kdy v úterý 17. ledna krátce před 19. hodinou došlo k požáru osobního vozidla ve Veselí nad Moravou. Samotný požár se odehrál na sídlišti Hutník na parkovišti před domem číslo 1479. Došlo k tomu na místním parkovišti ze zatím nezjištěných důvodů, nicméně domníváme se, že by zatím mohla stát nějaká cizí osoba, která požár způsobila. Proto potřebujeme spolupráci případných svědků, aby se nám ozvali na linku 158 nebo přímo veselským policistům s tím, jestli kolem tohoto vozidla neviděli pohybovat se nějaké cizí osoby, které si například hrály s nějakou zábavnou pyrotechnikou nebo otevřeným ohněm. Policisté zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestného činu poškození cizí věci. Škoda na vozidle dosáhla zhruba 1 milion korun. Při požáru bylo částečně poškozeno také sousední auto, které zde bylo zaparkováno. Jedna ze svědeckých výpovědí uvádí, že se na místě pohyboval muž, který je vysoký 180 cm, měl na sobě červenou bundu a na hlavě kapuci. Tento muž buď může být něco společného s uvedeným požárem, anebo může být svědkem tohoto činu, proto bychom uvítali, kdyby se nám ozval. Každý, kdo by mohl policistům poskytnout jakoukoliv informaci k uvedené události, se může osobně přihlásit na služebně veselských policistů nebo volat přímo na linku 158. Zvýšit možnost uplatnit se na trhu práce či si jen rozšířit objem dovedností nabízí zájemcům z Veselska střední odborná škola a střední odborné učiliště. Aktuálně se připravuje otevřít kurz zaměřený na zvládnutí CNC stroje. Celoživotní vzdělávání je trend, kterým se hodlá ubírat také Česká republika. Nejen úřady práce nabízí možnosti zvýšit svou kvalifikaci a tím se lépe uplatnit na trhu práce. Svou pomyslnou troškou do mlýna přispívá také střední odborná škola a střední odborné učiliště ve Veselí nad Moravou. Naše škola se zapojila do projektu hrazeného z Fondu Evropské unie. Je to projekt UNIF 2, jehož smyslem je vytvoření
sítě škol jako center celoživotního vzdělávání. To znamená vzdělávat ve školách nejenom ty 15-16 leté, ale vzdělávat i dospělé lidi. V rámci tohoto projektu naše škola vytvořila a ještě vytvoří 3 vzdělávací programy. První vlaštovku má již střední odborná škola a střední odborné učiliště úspěšně za sebou. Jednalo se o truhlářský kurz zaměřený na základní strojní opracování dřeva a zájem byl opravdu velký. Ten byl taktéž pro účastníky zcela zdarma. Druhý vzdělávací program je program rozvoj odborných kompetencí ve strojírenství, který právě od 14. února se bude pilotovat. Jeho rozsah je 100 hodin. Je tam ještě možnost 3 volných míst. Tento program se skládá ze 3 částí. Práce na inventoru, je to konstruování různých modelů, součástí a dále potom zpracování technické dokumentace. Potom je to programování NC strojů, takže na základě těchto výkresů se naprogramuje NC stroj a vyrábí různé soustružnické a frézařské operace. A třetí částí tohoto programu je zhotovování výkresové dokumentace a modelování pneumatických mechanismů, různých pohonů, výrobních strojů a linek. Výuka by měla probíhat vždy v úterý a ve čtvrtek odpoledne a v sobotu dopoledne. Škola zároveň připravuje už 3. vzdělávací program. Bude se jednat o program zaměřený na zvýšení odborných kompetencí v oblasti informatiky. Plesová sezóna nabrala ve Veselí rychlé obrátky. V záplavě bálů na sebe upoutal pozornost především ples církevní základní školy. Téměř půl roku přípravy zabralo 40 žákům 8. a 9. tříd na cvičení letošní slavnostní polonézy. Pod vedením Andreje Jagošové a Jany Hlaváčkové se totiž žáci začali scházet již od poloviny září. Ve školní tělocvičně trénovali vždy 2 hodiny týdně. Podle učitelek byly pro žáky nejtěžší taneční kroky. Úplně nejdřív valcové a valčíkové kroky a potom vlastně, aby šli stejně, aby vlastně šli jako jeden. Jo? Takže to bylo asi nejtěžší, ale všichni zvládli. O polonézu byl velký zájem již při generálce, z níž pocházejí i naše záběry. Na samotném plese by ji asi každý nemusel dobře vidět. Sál byl totiž vyprodán dlouho dopředu do posledního místa. Odpovídala tomu i tombola, ve které bylo velké množství hodnotných cen. Tentokrát se nám podařilo sehnat velmi mnoho cen. Máme dobrých sponzorů, máme přibližně necelých 300 cen. 20 máme hlavních cen. Tentokrát hlavní cenu máme televizi a pak tam máme spoustu docela dobrých, kvalitních cen, kávovár, různé rádio, DVD přehrávač a podobné. Ples církevní školy byl zajímavý také tím, že na něm hrála hned 3 hudební tělesa. Kromě dechové hudby základní umělecké školy pod vedením Jiřího Štici totiž zahrála i cymbálovka Joži Staši z Lipova a jagrband Jana Grabce. Slovácká stuha má své pevné místo v kulturním životě Veselí nad Moravou. Do letošního výběru březnové přehlídky těch nejlepších se přihlásilo více než 70 zpěváčků. Letošní stuha se konala ve Veselí nad Moravou již po 29. Za tu dobu se v rámci této přehlídky dětských talentů vystřídala celá řada vynikajících zpěváčků. Zpíval jsem písničku, kterou jsem nacvičoval s panem ředitelem ve škole. On hraje na klavír a byl jsem tu už i minulý rok a vyhrál jsem tu první místo. Já jsem tady ještě nikdy nebyla, jsem z Moravského Písku, mám ráda zpívání a zaspívám ti, že je to jarní žitko. Lednové neveřejné kolo v kulturním domě bylo pouze užším výběrem. Erudovaná porota vybrala ty nejlepší a nejtalentovanější děti. Členů poroty máme celkem 5 a vlastně jsou to manželé smutní, kteří vlastně se největší mírou asi založili taky a věnují velkou pozornost právě té tradiční lidové písnice a jejího zachování. Pak je tam paní Magdalena Mučková, jsou tam vlastně členové muziky pan Galečka a pan Trachtulec. Neveřejné kolo bylo bez hudebního doprovodu. U cymbálu si děti zaspívají až při oficiální veřejné přehlídce v kyně Morava. To slavnostní koncertní uvedení těch zpěváčků proběhne 25. března v kyně Morava, kde se představí celá řada dnes jako vybraných zpěváčků
i určitě zase s novými písničkami, které ještě diváci neměli možnost slyšet, a určitě to bude zase velká společenská událost. Podobné akce jsou důkazem toho, že na Slovácku má lidová kultura své pevné místo. A to je určitě dobře. Každoročně připravuje Dům dětí a mládeže ve Veselí během jarních prázdnin pro děti volnočasové aktivity. Ani letošní rok není výjimkou. Největším organizátorem zájmové činnosti pro děti a mladou generaci ve Veselí nad Moravou je bezesporu Dům dětí a mládeže. Nejbližší akce, která se chystá na neděli 29. ledna, potěší především menší děti. V neděli proběhne tradiční karneval, letos poprvé na Sokolovně ve Veselí. Můžete se těšit na DJ Siemense, který nám už loni i předloni hrál a moc dobře, na tombolu pro děti, dokonce letos budou tomboly dvě a určitě vystoupí i řada zájmových kroužků. Letošní jarní prázdniny pro Jihomoravský kraj dětem hezky navazují na pololetní prázdniny. Jen je otázkou, jestli se i počasí umoudří a přijde konečně nějaká sněhová nadílka i v našem nejbližším okolí. Pokud by děti neměly možnost vyžití, mohou si vybrat z pestré programové nabídky právě Domu dětí a mládeže. První akce, na kterou bych vás chtěl pozvat, je bruslení, které se bude konat v Uherském Ostrohu, a to jsou pololetní prázdniny, takže bych pozval děti i rodiče. Na bruslení pojedeme ráno vlakem v 9 hodin, máme tam tak slíbenou hodinku, hodinku a půl bruslení. Hned v pondělí začínají jarní prázdniny a ty máme naplánované až do čtvrtku, to znamená od 6. do 9. února. A zase máme rozdělené dny na sportovní den, den deskových her, ve středu jedeme do akvaparku a ve čtvrtek máme tvoření. Dům dětí a mládeže již nyní přichází také s nabídkou letních táborů a dovolených. Veškeré informace a přihlášky ke všem zmiňovaným akcím najdou případní zájemci na internetových stránkách Domečku a na Facebooku. Vaříme s abecedou, to je projekt občanského sdružení Život a zdraví. Tentokrát se na rybníčku vařilo podle písmene K. Čtvrteční program Klubu zdraví byl velmi pestrý. Vařilo se ze surovin začínajících na písmenko K. A těch je pěkná řádka. Začneme od těch běžných, jako je květa, kapusta, kopr, křen, ale zabrousíme i do jiných kuchyní, především asijských. Tam se právě nabízí další suroviny a především koření, které se stávají běžnými už i v české kuchyni. Dnes například tady ochutnáme kuskus, což je původem marocké jídlo. Pochází tedy ze severní Afriky, postupně se rozšířilo do celé Asie, no a dneska je to běžné jídlo na celém světě. Účastnice kurzu se dozvěděli také něco o koření a jeho příznivých účincích na lidský organismus. V přípravě desertu dneska použijeme karob. Je to takzvaný svatojánský chléb. Je to velice zdravá náhražka kaká, je vhodný i pro diabetiky a také se uplatňuje i v bezlepkové dietě. No a takovou specialitou dnešního večera bude tradiční japonský výrobek kuzu. Ten se získává z kořené rostliny, která je podobná vinné révě. A ten je velmi cenný také pro své dietetické vlastnosti i léčebné účinky na naše zažívání. A to hlavně z toho důvodu, že vyrovnává vlastně kyselost organismus, takže na překyselený organismus je velmi vhodný a navíc se uplatňuje i v léčbě rakoviny. Organizátorky myslely také na ty nejmenší. Děti připravili další dezert, mandlové hříbečky s karobem. Díky vřelému přístupu organizátorek a spoustě přínosných informací odcházely účastnice kurzu opět spokojené. Líbí se mi tady takový dobrý kolektiv, že všichni si chtějí pomáhat navzájem. Sdělují si jako zdravé recepty a různé zkušenosti, takže si myslím, že je to přínosné pro všechny, je tady dobrá atmosféra. Příští kurz zdraví bude 16. února a tentokrát se bude vařit na písmenko L. A za měsíc 16. března připravuje toto občanské sdružení zajímavou přednášku na téma Cesta z deprese. Povídání o metodě RUŠ a neb trampoty z RUŠ metodou RUŠ. Tak to bylo téma pondělní přednášky v kavárně Café Pierre. Metoda RUŠ je moderní metodou se starými kořeny. Díky jednoduché technice, kterou zvládne každý, se můžete zbavit problémů a bolestí a můžete změnit svůj život. Metoda RUŠ je metodou vědomé, logické a přímočaré práce s lidským podvědomím.
Je to metoda, kde opravdu vytahujeme bolesti, negace, negativní myšlenkové schémata, ale člověk, který tyto schémata pojmenuje, si je pak zpracovává v podstatě sám. Já jako terapeut jsem pouze k tomu, abych se ptala, abych člověka vedla, aby člověk pochopil, co dělá špatně nebo kde je chyba. Metoda RUŠ pomáhá od fyzických i psychických problémů. Vede ke zkvalitnění života víceméně spokojených lidí, kterým v životě skřípí jen něco málo. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Přeji vám pěkný zbytek dne a budu se na vás těšit i příště.